Takže zdarec lidi, zdravím vás u mého třetího nebo myslím, že třetího videa z Shakes and Fidget. Dneska bych vám chtěl udělat jenom prostě jako informačku, co se za úplně, myslím, že za ty 2 dny stalo. Takže dostal jsem na S14 jsem dostal třetí klíč k podzemí. Porazil jsem dvě ty prostě ty postavičky nebo jak stejné. Dostal jsem boty a brnko. Potom jsem porazil mastného golema, nebo masitýho, nevím, a kamenného obra. Tady z těch dvou mě nic nepadlo, jenom zlata a goldy. Teda goldy a XP. Potom na S15 jsem taky porazil někoho v podzemí. Jo, tady to předtím a tady to předtím. A ještě tady z toho mě padl prsten. Jo, prsten. A tady z těch dvou nic. Počkáme 22 vteřin než to. Počkejte. Ježiš, já píšu pomale zase 2 sekundičky. Dneska máme event, že je Valentína, tak si ho všetci krásně užijte. No, ne, nezabije, ne? Jasný, no nevadí. Je Valentín, mám o 20% víc hubiček, 50, jinak je 42, 8, nic moc, ale taky jsou to hubičky. Na S16 se nic moc nezměnilo, jenomže jsem z 10 udělal 13, jako moc nehraju. Je to takové svížnější, pomalejší, no taky zruším. A i nemrtvýho, stejně ho nedám, nevadí. No, jak dám ještě jednou. Na S25 na německém serveru je taky, no, to je všech. Udělal jsem 15. level, zabil toho předtím, nic mi nepadlo. Prodám tady toto. No, zase tam není a to nevadí. Takže to by bylo asi všechno. Ještě se můžu podívat, to je 16 minut. Tady mě padl na S14, mě padl luk v hospodě. S výdrží a s inteligencí rozhodně lepší než předtím. Takže jsem ho vzal a dávám asi o 1000 víc. No, dával bych ještě víc, kdybych si nasadil tady toto. Ale já to nechci moc. A to prodám, protože už to stejně nebudu používat. Jo, když můžu odkoupit a třeba mi padne něco dobrýho. Ne, padlo. Kaž. Nic dobrýho. Takže to prodáme. Pěkně. Hop. Máme ještě 500, tak si skočíme semka. Bude všechno za hubičky, ne? Ne? Se padne? Pušapka. Teda dřív se to jmenovalo tady pušapka, tady už teda jako pod prsenku. No, takže ještě skočím tady. Tady mám hodně peněz, tak si to vyklikám tady. Asi ne, no, ale... No, 2000 to utracet nebudu. Takže... Obratnost, to by se mi hodilo třeba teďka na Lukáša. 104. A nevím. 52. A moc ne, ale... Nechám si to ještě tady. Ještě rozmyslíme. Chtěl bych elík na inteligenci, a který mi zase nepadne. No jasný. Ještě menší by nemohl být.
A oni padají ještě menší někdy. 123. Tak to je jiná. 800. Napiju se. Je z toho blbě, no. Tak a to by bylo z dnešního dílu vše. Čaute.